Dobré ráno, tady mám jednoho pidžvíka, tady druhýho pidžvíka. Je 5 hodin ráno, takhle nám začíná každý den. A já bych vám dneska chtěla natočit ranní nutinu, pokud mi to tyhle ty dvě princezny dovolej. Malá. Ráno, když se rozloučíme s tatínkem v těch 5 hodin, když vstanem, tak se přesuneme do kuchyně. Melanie kouká na pohádku a já mezi tím umeju lahvičky z noci, připravím vodu na další jídla na dopoledne, nasnídám se a pak pokračujeme v přípravách na pláž. Čeká na svoje žloutky, to jak slyší z kořápku od vajíčka, tak je nastartovaná. A ono to je prej dobrý na srst, takže jedávám často. Melonka už nám tady pohazuje všude samé věci. Koukáš se na Elmonda? Jo, mamka, jste viděli, já už jsem si tady připravila 2 vajíčka, banána a lžičku ořechového másla. Tady se mi dopíkají toastíky. To je moje taková teď častá snídaně nebo cereálie.